Natáčíš nebo fotíš? Jo. No tam je ten, tam je křetelák. No. Ne, to je springbok. Jo. Ale ne velký, ten druhý. Ne, tam je ten hezký, tady. Co se sní? Hezký. Milý. A tam je ty, víš co? Chci pozdravit mamku. Je hezký. A pak čekáme. Nějaký vyděšený, ale hodně. Kouká. Ale malinký. Ale v kuleče. Kousek. Ale jako vypadá se to vypadá. Já vím, s kým je to. Tam je starší. Z kůfu, v klidu. Co říkáš? A víc, to už je vítěz. Salón. Pěkný. Podstránek vytrvá kruh. Tady je kočár. Posledně se po mě nome vyšplhala. Ne. Ten. Pozor na ty šnůrky, jo. Můžeš zjíbit pytlíček k vašim pejskům, nebo stejně něco. Nějaký lízátko. Psí činka. Je. Šampón. Já chci modrý šampón. Pelíček. Chceš pro Lorinku. Růžovej. Pivo pro psy. Jo? Dvě. Stanice na Proranci. Na Pro, pomlčka, Ranci. Tam je malé, 29. Tady? Ne, nahoře do spodca. Ranci, nebo cí. Cí. No, já doufám, že cí. Tak vezmeme, až půjdeme domů. Velký. To máte pravdu. To je tak krásná voda. A pak je to poštář. Malý. Ale já mám plnou trhu, já chci pročetit. Pojď. Je tak, jo, tenhle ten. A tady by si chtěla. Dobrý den.
Ale velký pes. A tamhle ten je taky. Koukej, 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 koukej. To je bára velikostí taky. Tam je druhý. Tam je francouzský buldoček. Před náma, no. Tady to je kruh pro ty menší pejsky. No, ale tamhle jsou ty hrozný jaké furt. To je hezký. Jdeme v tom kočárku. To bylo hrozný. No. Máme rádi nohy, si zbavit, nebo na jeho kus, nebo nic. To si vybrali plemeno, vidíš. To je takový nádherný. Běnko, ví, co chce k nerozumí. Jo, jo, jo. Tatínku, co nám to řekneš? Pěkný bohojče. On je veliký. Jak se jmenuje v těch Miroticích? Eda. Nechce. No, chce kakat. Ne. Ne. Ne, to nějaký hudený. No, to mě rozumím. To je štěně, víš, asi. No. Kategori... Ale oni jdou u mě na ty kahny. Tak pojď dál. Nedraží je. To je lovec, no. Takhle uvázaný.